Ja sa mi to naučila. Ďauka. Kamerun máš. Jeden. A ty kli, a ty kli. Ty ježiš patla na úpredne. Už mi jednu tečku. My už to máme domluvené na to. Nedí, ona se tam co ještě, no? Ona má tady vtečku. A kam ryšaj? A neboleš, to půjč mi jednu tečku, třeba to, co mám na zádečku, to je to, a se mi slova nepletou. Počkejte. Jak kopne.